Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu si ukážeme hezky zasněženou krajinu. Přímo, jak jsem včera ukazoval video s Arinkou, tak večer se to drželo všude už a hezky nám napadlo několik centimetrů sněhu a stromy úplně bílý. Jdeme se na to podívat. Tak o to vypadá takhle. A jde se tady okýnko. Balkony, úplně zasněžený. Rozhrabává auto. Stromečky úplně bílý. Hezký. A je několik prostě centimetrů sněhu. Hezky zasněžená i slunce všechno. Prostě všechno je zasněžený, hezký. Prostě všechno je bílý. I střechy, všechno. Takže to je, takže zavřeme okno zase. Takhle to prostě vypadá. Prostě pište do komentářů, jestli se to dne 10.12.2021 měli taky. Pište do komentářů, zajímalo by mě to. Takže to je konec videa. Dejte like a odběr. A já se s váma loučím. Mějte se a čau.